Po nečekaném úspěchu první série autoři dostali výrazně větší rozpočet, ale nechali si stále zcela volné ruce. A na výsledku je to vidět. Druhá série Hemlock Grove bude podle všeho ještě šílenější a úchylnější než ta první. A to je dobře. Potěuchlý irský skřet si ve své sérii užil hromadu zabíjení a podíval se dokonce i do vesmíru. Majitelé práv se proto rozhodli, že je čas na restart. S novým hercem v hlavní roli, s novým příběhem a zřejmě i s novými fanoušky. Ty staré totiž právem vyděsil fakt, že v celém traileru se Leprechaun neukázal ani na vteřinu. Další z dobře vyhlížejících herních novinek je zajímavě zpracovaný Inside. Herní systém vypadá jednoduše, prostě jen stále před něčím utíkáte. Ale prostředí, ve kterém se to děje, je oživlá antiutopická deprese. Minimálně trailer je úžasný. Španělská produkční společnost Filmax o sobě dala po čase opět vědět, a to trailerem na novinku Torment. Náladová podívaná představuje vrahouna v obstarožní masce Mickey Mouse, který vypadá, že pro uříznutou hlavu nejde daleko. V novém traileru na pokračování klasiky Sin City se vracejí staří známí. Režiséři Rodriguez a Miller se drží dobře fungujících postupů jedničky a s karencí kulometu do nás pálí černobílé hláskující tvrďáky i vlnící se sexy kočičky. Málo kdo dokáže dělat tak vypečené herní trailery jako tvůrci zombie řežby Dead Island. Práce na druhém díle jsou v plném proudu a tak si můžeme vychutnat opravdu povedenou upoutávku s krásným hudebním podkresem a chytrým nápadem. Seriously, bro?